Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás jménem Ředitelství vodních cest na dnešní tiskové konferenci k zahájení výstavby servisního centra Roudnice nad Labem. Mé jméno je Jan Bukovský a mám tu čest vás provázet dnešním dopolednem. Dnešním relativně krátkým dopolednem, protože máme opravdu náročné povětrnostní podmínky, takže věřím, že to celé velmi příjemně a svižně zvládneme. Dámy a pánové, je mi velkou ctí přivítat mezi námi ctěné hosty. Začnu na nejvyšší úrovni. Za ministerstvo dopravy vítám ředitele odboru vodní dopravy, pana Evžena Vidru. Prosím, pojďte sem k nám, k vlajkám. Dobrý den. Investorem této stavby je ředitelství vodních cest České republiky. Vítám mezi námi ředitele ředitelství vodních cest České republiky, pana Lubomíra Fojtu. Nacházíme se na území města Roudnice nad Labem a je mi velkou ctí přivítat mezi námi v zásadě místního hostitele, pan Jiří Řezníček, místostarosta města Roudnice nad Labem. A o tom, aby byla plavba bezpečná a všichni na vodě se chovali tak, jak mají a v konečném důsledku byla plavba co nejvíce v pohodě, což má i ředitelství vodních cest ve svém sloganu, dlí státní plavební správa. Je mi velkou ctí přivítat mezi námi ředitele pobočky Děčín, pana Martina Kleina. A stavbu servisního centra realizuje společnost Strabag Rail, akciová společnost, a její oblast VHS zde reprezentuje ředitel oblasti VHS společnosti Strabag Rail, pan Jindřich Tautrman. Pan Evžen Vidra, ministerstvo dopravy. Dobrý den, já teda děkuji moc za pozvání ředitelství vodních cest a jsem strašně moc rád, že nezůstalo jen vlastně u vybudování toho přístaviště, které jsme tady zahajovali v září loňského roku a že vlastně dojde k vybudování toho servisního centra, které bude nejenom pro tu rekreační plavbu, ale vlastně bude i pro osobní a nákladní lodě, které mohou načerpat pohonné hmoty, současně mohou odevzdat nádní vody, že ten systém vlastně přispěje vlastně k té ekologičnosti nebo k té více ekologizující vnitrozemské vodní dopravě, protože vybudování servisního centra a takovéto zázemí tak je naprosto na místě. Já jsem moc rád, že ta ekonomická studie prokázala, že to bude právě v Roudnici nad Labem na této kanalizované trati. Takže já ještě jednou děkuji moc za pozvání a doufám, že se tady sejdeme v tom začátkem příštího roku, kdy vlastně podle toho plánu státního investora, který je ředitelství vodních cest, dojde vlastně k převzetí toho díla. Takže za mě všechno a ještě jednou moc děkuji za toto pozvání. Děkuji vám, pane řediteli. Investorem je ředitelství vodních cest. Ředitel ředitelství vodních cest, pan Lubomír Fojtů. Děkuji. Pan ředitel je skromný, ale je potřeba říci, že zastupuje našeho zřizovatele a vlastně i kasu, která zajišťuje peníze pro tuto stavbu, za to, že zase děkujeme panu řediteli my. Vážené dámy a pánové, vítejte na zahájení stavby servisní centrum Roudnice. Je to jedna z mnoha dalších staveb, které, jak víte, jsme zahájili v roce 2022 v celku těch přístavišť, center a dalších, vlastně další infrastruktury rozjíždíme docela hodně. Jenom tak namátkou, kromě přístaviště a servisního centra Roudnice jsme zahájili výstavby přístavišť v Čelákovicích v Brně, v Ústí nad Labem. Zahajujeme letos výstavbu vlastně druhé fáze přístaviště pro osobní lodní dopravu v Ústí nad Labem na Vaňově. Další přístaviště budou následovat Kolín, Mělník, Poděbrady, Štětí, Nymburk, další. Rovněž na Vltavě zahajujeme letos dvě stavby, přístaviště Dávle, přístaviště Kamík nad Vltavou. A servisní centrum ovšem vlastně na této vodní cestě je teď v současné době neexistuje a toto bude vlastně první svého druhu. Připojí se k servisním centrum, která máme v současné době v provozu pouze pro malá plavidla na Horní Vltavě v Hluboké nad Vltavou a na Baťově kanále
ve Veselí nad Vltavou. Takže k tomuto servisnímu centru na tom se vlastně nezastaví, protože plavidla a ten čilý lodní ruch, který tady bude potřebovat další servisní centra, připravujeme plovoucí servisní centra pro přehradu Orlík, Slapy a další servisní centrum pro Prahu, nebo servisní loď pro Prahu. Tyto lodě by měly být dodávány od roku 2024. Takže já tedy doufám, že se nám podaří co nejdříve vyjít vstříc tomu té výzvě, která je v podobě eminentního zájmu o vodní dopravu, jak ze strany sportovních plavců, tak ze strany osobní lodní dopravy. A zde v tomto případě doufáme, že bude sloužit i nákladní vodní dopravy, která, jak doufáme, bude mít svoji renesanci, až se nám konečně podaří postavit plavební stupeň Děčín. Děkuji. Děkuji vám, pane řediteli. A nyní místostarosta města, pan Jindřich Řezníček. Dobrý den vám všem, dámy a pánové. Za město Roudnice musím říct, že jsme velice rádi, že toto servisní centrum zde bude vybudováno, protože věříme, že všichni ti, kteří zde zakotví a vlastně ta dochozí vzdálenost do města není tak daleká, takže všichni navštíví i centrum města Roudnice nad Labem a budou právě hledat krásy, které máme ve městě. Takže já pevně věřím, že za ten rok se tady sejdem a od té příští sezóny, tedy v roce 2024, právě ty turisté budou navštěvovat i naše město. Takže pevně věřím, že za ten rok to bude a budem strašně rádi, když to tak bude. Já vám děkuji, pane místostarosto. A nyní poprosím ředitele pobočky Děčín státní plavební správy, pana Martina Kleina. Děkuji, dobrý den. Přemýšlím, co asi tak řeknu, ale já hlavně řeknu to, že se těším. Protože nejenom rekreační plavidla a komerční plavba, ale i služební plavidla potřebují tankovat. A zbavíme se toho, že relativně nedůstojně běháme s kárkou a zásobujeme plavidla pomocí kanistrů, takže už se moc těším, že v příští plavební sezóně tady pohodlně přistaneme a natankujeme pomocí čipové karty. Nemusíme běhat s penězmama. Moc děkuji. Děkuji vám, pane řediteli. A o tom, jak tato stavba vznikne, tato stavba nevznikne bez zhotovitele. A to vám poví ředitel oblasti VHS společnosti Strabag Rail, pan Jindřich Tautermann. Dobrý den všem. Já bych předně chtěl říct, že moc děkuju, že tady dneska můžu stát. Vážím si toho, je to pro nás důležitá stavba. Začínáme u Strabagu budovat vodohospodářskou divizi a tady to je jedna z nosných zakázek pro nás. A chtěl jsem říct, že se taky moc těším a až to bude dokončený, přeju stavbě zdár a doufám, že to všechno proběhne bez problému a myslím si, že skončíme i dřív. To znamená letošní rok. Děkuju. Děkuji vám, pane řediteli, děkuji také všem předřečníkům. A protože jsme na tiskové konferenci, vážené dámy, vážení pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové, kolegové novináři, máte prostor pro dotazy. Takže prosím, první dotaz, Český rozhlas. Pokud můžete srovnat třeba skok 10 let zpátky, jakým způsobem se vyvíjí ta lodní doprava na Dolním Labi, ta osobní lodní doprava, roste počet lidí, kteří si chtějí využít cestu, tu vodní cestu a projet se na lodi. Jak vy to vnímáte, pane řediteli? Díky. Tak na rozdíl od nákladní dopravy, která v současné době má v České republice útlum a čeští rejdaři provozují svoje plavidla spíše na západoevropských vodních cestách a je to právě v souvislosti s chybějícím splavněním mezi státní hranicí a Ústím nad Labem, tak zejména ta osobní lodní doprava a zejména výletní plavba nabývá velký boom, protože my tedy jako ředitelství vodních cest to máme z první ruky, protože u nás v Praze na našem nábřeží kotví ty největší lodě, jako je LB Princess a další, jsou osobní, velké osobní lodě
je velký, velký boom osobních lodí zde a výletů i zde na, na této části Labe. Takže co se týče těch velkých plavidel, tak určitě těm tato servisní centrum vyjde vstříc, že zde budou moct pohodlně natankovat. Ale je samozřejmě i zájem o rekreační plavidla, tak jako je to na Baťově kanále a na Horní Vltavě. I zde počítáme s tím do budoucna, že si lidé budou moci v půjčovně půjčit nějakou loď. Samozřejmě my jako ředitelství vodních cest v našich přístavištích pro takové půjčovny chceme vybudovat zázemí, respektive vytvořit jim tam podmínky. A protože víme, jaká je ta, jaký je ten zájem o tu plavbu na jiných vodních cestách, tak očekáváme ten nárůst i tady. Dnes v zásadě ty lodě sem jezdí, ale nemají moc kde zakotvit. Kotví různě u břehu, což samozřejmě není dobře a je prostě potřeba jim ta přístaviště postavit. Ostatně naše přístaviště, která jsme již postavili, tak tam přes léto vládne čilý ruch a věřím tomu, že tomu tak bude i těch, na těch dalších přístavištích, která tady budou. A jestli můžu jenom doplňující dotaz, je to tedy spíše dohánění restů z minulosti, že není infrastruktura, anebo je to ten posun dopředu, že se snažíte tu infrastrukturu vybudovat tak, abyste podpořili rozvoj života na řece? Tak samozřejmě ta přístaviště se připravují už dlouhou dobu. To, že to celkem dlouho trvalo a že vlastně se nám to teď rozjelo všechno najednou v roce 2022-2023 bylo způsobeno více faktory. Jednak tím, že jsme potřebovali mít nějakou souhrnnou studii, která by definovala, kde je potřeba, jaká přístaviště a kolik míst k stání. Ta studie byla vytvořena relativně nedávno a podle ní vlastně my dneska při těch přístavištích postupujeme a v tomto ohledu se i trošku změnily ty plány a respektive to rozmístění těch míst k stání. No a jinak ano, ta přístaviště měla stát už dávno, to je pravda, ale jak víte, na té vodě, zejména tady na Labi, to vidíte, že ty projekty se nám nedaří dělat tak rychle. Jsme rádi, že se nám to nakonec podařilo a věřím, že během dvou příštích let, respektive do konce roku nebo do roku 2025, se nám podaří tuto infrastrukturu nějakým způsobem dobudovat. Tak děkuji. Další dotaz. Prosím. Topí a Litoměřický deník. Vy jste, pane řediteli, dvakrát zmínil plavební stupeň Děčín. Je tam nějaký posun, že se to bude nebo nebude stavět? Ono se o tom mluví už strašně dlouho a ten zbytek nechávám na vás. Děkuji. Ano, děkuji za tuto otázku. Nenadarmo jsem o tom plavební stupni zde hovořil. Ano, plavební stupeň Děčín nadále zůstává základním projektem, kterým se zabýváme, a to jak na ministerstvu dopravy, tak na ředitelství vodních cest. A ano, je zde posun. Současné politické vedení a současné vedení ministerstva má eminentní zájem na tom, aby plavební stupeň byl postaven. Máme zde jeden takový menší problém a to jsou bahnité náplavy takzvané, které je potřeba nějakým způsobem kompenzovat. My jsme si vytvořili nějakou studii, která ukázala, že bahnité náplavy kompenzovat lze. Tedy bahnité náplavy, to je biotop, který je podle ministerstva životního prostředí ohrožen vzdutím plavebního stupně Děčín. A je potřeba tyto bahnité náplavy vytvořit uměle někde jinde. A byl dlouhodobý spor mezi ministerstvem dopravy a ministerstvem životního prostředí, kdy my tvrdíme, že to jde a že to umíme a že máme dokonce i spoustu příkladů, jak to už zafungovalo v minulosti. A ministerstvo životního prostředí tvrdilo, že to nejde. Proto máme tuto studii, která definitivně dokázala, že to jde. V současné době tedy probíhají jednání mezi ministrem dopravy a ministrem životního prostředí a to i na úrovni tedy nejenom ministrů, ale i náměstků a dalších pracovních skupin, kde řešíme, jakým způsobem budeme dále postupovat. V současné době jsme ve fázi, kdy jednak připravujeme realizaci kompenzačních opatření za ty bahnité náplavy a jednak připravujeme zadávací dokumentaci na EU, na ten plavební stupeň Děčín. Realizace v současné době realisticky vypadá někdy koncem 30. let. To znamená, koncem 20. let, pardon, do roku 2030, takto. Jasně, to znamená, že bude provedena nová studie EIA, která podle vás doufá, že teda ministerstvo životního prostředí povolí splavnění, které zatím se teda stavilo proti. Ano, pracujeme na tom, tam byl problém v těch bahnitých náplavách, které v současné době podle nás jsou už vyřešeny. Děkuji. Děkuji.
Já teda si dovolím doplnit slova pana ředitele, jak zmínil ten výzkumný úkol, tak ten samozřejmě jsme zveřejnili na webu ministerstva dopravy, který prokazuje, že ty bahnité náplavy, ty stanoviště 3270 kompenzovat lze. Takže tato studie, ten výzkumný úkol je dostupný jako na webu ministerstva dopravy. Doporučuji výstup 1 a výstup 5, který textově popisuje vlastně, jak by to celé bylo možné realizovat. A současně jenom potvrzuji slova pana ředitele, že i pan ministr se účastní těch všech jednání teď s ministerstvem životního prostředí vlastně, abychom vyjednali ty všechny nážitosti, aby tam byla na tom plavním stupni Děčín schoda. Tak tolik jenom to z doplnění. Děkuju. Děkuji vám, děkuji za odpovědi. Poslední možnost k dotazu, pan Bachorejk, Český rozhlas. Teda jsme u toho jezu. Kolik doposud stát zaplatil za přípravu jezu a za všechny ty studie, EI, zpracování, kompenzace? Kolik doposud to projektování stálo? Bylo to asi 600 milionů korun a nejsou to jenom studie, byly to i různé výzkumy, různé inženýrsko, geologické průzkumy a tak dále. Opravdu už již tolik to všechno stálo, ano. Tak děkuji. Poslední možnost. Nikdo se nehlásí. Vážené dámy, vážení pánové, tímto skončil vlastní program tiskové, čisté tiskové konference. Pochopitelně, jako kolegové novináři, máte prostor i pro individuální rozhovory po skončení programu. A k tomu, aby mohla stavba začít, tak ji musíme oficiálně zahájit. Prostředkem, který se bude nejčastěji používat v servisním centru pro lodě, budou hadice. Ať to bude hadice na tankování pohonných hmot, nebo to bude jiná hadice, samozřejmě na tankování pitné vody, nebo to zase naopak bude jiná hadice, která bude sloužit na odčerpávání těch už použitých odpadních vod na břeh, aby se bezpečně ekologicky zlikvidovaly. Dnes zde nemáme žádnou loď, nemá loď kde zakotvit, kde se vyvázat. Nemáme zde servisní centrum, kam bychom mohli ty odpadní vody vyčerpat. Věřím, že za rok, až se zde sejdeme, tak už tady budeme mít to servisní centrum a budeme tady mít, věřím, i loď, do které tedy budeme moci oficiálně buď natankovat nebo vyčerpat. Takže dnes nám nezbývá nic jiného, než použít hadici pouze symbolicky. A já poprosím hosty, aby se chopili této symbolické hadice, která je před vámi a kterou vám kolegyně rozdají, a symbolicky tuto hadici spojili. A fotografové, připravte se, protože je to moment právě pro vaše objektivy, pro vaše kamery. A já si vám dovolím, už kolegové už propojili, takže skvělé. Propojení se podařilo. Dnes hadici nic neteče, to poteče až za rok a poteče to trošku jinou hadicí a věřím, že velice úspěšně a žádnou vodu, kvalitu žádné vody to neohrozí. Ještě musí nastat oficiální přípitek, prosím ředitele ředitelství vodních cest o jeho pronesení. Děkuji. Děkuji. Přestože už jsme na Labsko-Vltavské vodní cestě několik přístavišť postavili, několik jsme jich zprovoznili a už provozujeme. Toto servisní centrum a ta přístaviště, která máme, tak to je teprve začátek. Věřím tomu, že někdy do roku 2025, až to všechno bude hotové, že se to všichni dožijeme a že tato vodní cesta výrazně užije. Takže plavbě zdar. Já vám jménem ředitelství vodních cest velice děkuji za vaši účast. Děkuji samozřejmě ctěným hostům za jejich aktivní účast, protože bez nich bychom tuto stavbu opravdu nemohli zahájit a nemohla by se úspěšně v následujících dnech rozběhnout. Kolegové novináři, máte prostor, všichni hosté jsou vám k dispozici pro individuální rozhovory. A přijměte prosím také pozvání na drobné občerstvení ve stanu, které je, abyste úplně nezmrzli. A samozřejmě na památku neodnesete si dnes hadici, to by opravdu nebylo asi úplně to nejlepší. Takže symbolická kladívka jsou také pro vás k dispozici, aby připomněla, jak vznikala stavba servisního centra v Roudnici nad Labem.
Je úterý 7. března 2023, stojíme na levém břehu Labe ve čtvrti Bezděkov, kde dnes začala stavba servisního centra. Co tomu říkáte, pane místostarosto? Tak musím říct, že jako město Roudnice nad Labem opravdu tuto stavbu kvituje, protože pevně věříme, že ty lodě v tom centru budou opravdu kotvit a ta vzdálenost do centra města není tak daleká, takže všichni ty z lodí určitě navštíví centrum města a tím se vlastně všechno oživí, budou objevovat památky a krásy našeho města. Vidím, že máte v ruce kladívko, odklepal jste stavbu, co na něm je? Na kladívku, jak vidíte, je servisní centrum Roudnice nad Labem 7.3.23, což znamená tedy začátek stavby a jak jsme se doslechli před chvílí, tak slíbili, že za rok, možná i dříve, bude celé to servisní centrum stát, takže pevně věřím, že tomu tak bude. A v další sezóně, to znamená v roce 2024, už by právě ti noví turisté mohli navštívit naše město. Investor i zhotovitel komunikuje s městem? Určitě komunikuje. Pan starosta vlastně sezval všechny ty strany na radnici, kde jsme projednali veškeré věci ohledně jak stavby, tak příjezdů ke stavbě a tak dále. Bylo nám slíbeno, že občani, kteří bydlí v této části města, budou seznámeni s tím, jak stavba bude probíhat, jaký bude průjezd automobilů, prašnost a všechny ostatní věci. Jak jsem se dneska dozvěděl, tak opravdu letáky s danými informacemi byly rozneseny do schránek, takže občané by měli vědět o té stavbě vlastně všechno. A zároveň bylo přislíbeno, že v průběhu stavby budou informováni občané dále o tom, jak to tady všechno probíhá. Díky moc. Já taky děkuju. Jakým způsobem jste informovali místní obyvatele o začátku zahájení stavby? Obyvatele v nejbližším okolí obdrželi do svých schránek letáky, kde jsme je informovali jednak o tom, jak stavba vypadá, co vlastně zde vyroste, ale také jaký bude mít dopad provádění stavebních prací na okolí, zejména z hlediska dopravy. Z hlediska dopravy příjezdu silniční mechanizace, která musí na stavbu jezdit, pochopitelně jinak to nejde, ale také dočasného uzavření cyklostezky, která bude muset být nyní po necelé 2 měsíce uzavřená a bude fungovat objízdná trasa. Jak bude fungovat ta objízdná trasa? Už víte konkrétní nějaké věci? Objízdná trasa je vyznačená po ulici Sladkovského s tím, že bohužel na cestě jsou schody, které bude nutné překonat. Nicméně zhotovitel doplní ty schody takovým ocelovým profilem, aby tažení kola po těch schodech bylo pokud možno co nejvíce zvládnutelné i pro občany, kteří nemají silnou fyzickou konstituci a tím pádem po ty celé 2 měsíce bylo možné tady prostorem projíždět nebo kolem prostoru projíždět, i když máte kolo nebo máte elektrokolo. Ale od 1. května garantujeme, že tato cyklostezka už uzavřena nebude a bude možné zde po břehu Labe dále jezdit, protože ty hlavní stavební práce už budou hotové. Pak bude následovat stavba prací nebo provádění prací na zázemí, které je nad řekou, které je v té horní části, kde budou nádrže, provozní budova a podobně a samozřejmě montáž technologií. Díky moc. Rado se stalo.